OK, takže čau lidi, já vás vítám u dnešního mýho prvního videa, kde hrajeme Minecraft Survival Games. A je tady se mnou host jménem Draxík. Čau! Dneska budeme hrát 1v1, takže vám tady ukážeme, jak jsme špatní a jak jsme dobří. Nezapomeňte dát odběr, like a potom vám do popisku videa dám Draxíkův kanál. Takže bychom byli rádi, kdybyste nám dali odběr. Jdem na to. Tak lidi, rozklepu ho jak parchanta Maria. Jak vajíčko. Jako nejsme v tom úplně, no já teda mluvím osobně, nejsem v tom úplně nejlepší. Jaký úplně ne. Ale... Já to tak čekal. A potom určitě na můj kanál natočíme i třeba Egg Warsy. A nebo tady budete taky moc čekat Czech Survival. A možná i nějaké jiné hry. Možná asi určitě. Jakož že Minecraft nebude bavit celou dobu. Co si mohl dát healy, já jsem taky takovej. A teď jdem rozchlapnout. Jenomže on má nějakou taktiku. Tak to bylo close. Jak to, že mi to nestřílí? Prostě, ty si na mě šel s půltem. Nevadí. Tak lidi, jdu rozklepnout po druhý. On mi dává nějaký hrozný bomby. Kamo, on mě úplně vypnul. Dobrý no. Tak dneska dáme do 5, je to 2-0. Třetí hra. Jde to zatím nějaký rychlý. To jsou aimy. Koukej na můj triček. Jsi taky rybář Minecraftový nebo co? Ano. Budu to poznat. Pokud byste nám chtěli dát nějaký challenge, který byste chtěli, abychom se jako zahráli, tak nám je napište do komentářů. Takže si nedokážu trefit. A já tady s Draxíkem zkusím zahrát. Je to tak? Jsem bez prutu. No kam zdráš? Kam zdráš, Pinďo? Bum bum bum. No tak já jsem... Jau. Takže mi to nehýluje. Nehýluješ? Jak máš 15 HP? No já jsem první výhra, jupi. No tak nic. Je to 2-1? Ano, je to tak. Tak jdem další. To je fakt taktika, ty vogo. To je normální vůbec. Jinak potom bychom možná udělali to, že bychom hráli vlastní survival. Možná hardcore. Možná normální. Jo, ale jak víte, že my v tom nejsme úplně dobrý, takže by to... Nevím, jak dlouho by to trvalo. Nás by tam zabil i creeper, si myslím. OK. Dostal. Nic. Tak je to 2-2? Je to 2-2? No, nic, dorovnal jsem. Plebík. Tak jdem na 5. kolo. To je jak boj. Jako se staví ty Harry Potter. Potter Harry Lego. Au. O můj bože, kámo. Já nevím, no, prostě musíš mít štěstí na to. No to jo, prostě tě.
Uvidíme, třeba v příštím videu bychom mohli zahrát něco jiného, třeba Bad Rusher, no když to není úplně tak zábavný, anebo třeba... No, Bad Rusher radši ne s mým slovníkem. Jaká oáza tady tohle sto. No, dobrý. Můžeš přestát. Ne, já jsem prostě blbej. Bum. Tak nic. Proč jsem to dělal? Jo. Mě dropl tak trošku server. No dobrý, už dobrý. O můj bože. Uklidni se. Jdeme. Ne, já nemám vodu. Já jsem takový blbec. Ta hra se trošku lagovala. Tak je to 3-2? Přerovnal jsem tě. Ne, je to 3-3. Ne. Já jsem ti dal šílený kombíčko tu minulou hru. 3-3. No nic. Ježiši, co? Já myslím, že má first hit, ano. No, já jsem mrtvej. Kdyby se stalo otočit, tak jsem mrtvej, já měl 3 jápka nebo 4. 4 jsem měl. Fakt? Je načí lagy teďka. 4-3, ježiši. Trošku chytám lagy. Technický problémy. Dobré. No, můj počítač má trošku takový FPS dropy, no, občas. Máš vohit navíc. Nemám. Vohit navíc. Jsi přišel na tu moji taktiku, nebo co? Je to 5-3? Ne, jo 5-3. 4-5? No nic lidi, vyhrál jsem. Úplnej pleboň. Tak, pokud se vám video líbilo, byl bych rád za odběr, like a pokud chcete další takovýhle videa, tak určitě dejte si zvoneček, jelikož jich bude vycházet hodně. Okay. Tak se mějte a doufám, že se vám video teda líbilo. Čus. Čau.